Krásné dobré ráno, máme čtvrtek. Já jsem teda odvedla dneska Vašíka do školky poprvé, dneska má i besídku odpoledne, tak jsem na to zvědavá. Máme tady básničku, kterou ještě jsme jako dopilovávali, já jsem si o ní v úterý řekla, když jsem šla do školky, aby nám řekli, co to je za básničku. A má to: Saně z kopce sami jedou, nahoru to nedovedou, nechtějí se sami hnout, musíme je vytáhnout. Vašík tu básničku umí, ale já si myslím, že až to budu natáčet ve školce, jak to říká, takže mu vůbec nerozumíte. Takže když něco bude říkat, tak říkal tohle. A my jsme byli upřesněný, protože tam bude určitě šrumec a to. A co nás dneska čeká? Jo, ještě jedna podpásovka. Včera večer v 7:30 mi psala kamarádka, že ve školce na nástěnce bylo vyvěšeno, že rodiče můžou přinést nějaký cukroví, že udělají učitelky jako čaj. Paní kuchařka, že nám udělá čaj a že prostě to budeme mít jako takový rodinný sezení. My to takhle máme, tak jako rodině v té školce. No, akorát, že já jsem ještě nezačala pít, že jo? Já jsem si říkala, že ve čtvrtek, což je dneska, až přijdeme z té školky nebo v pátek ráno, že začnu zadělávat na cukroví a přes víkend, že budu pít. No, a teď co, že jo? Teď co, kamarádka včera ještě pekla asi 5 druhů, dopejkala, co potřebovala cukroví. A právě jsme se volali přes Messenger, tak jsme tak jako na sebe viděli, kecali jsme a jsem měla nádobí u toho. No, ale ona mě teda pěkně naštvala s tím, že má upečeno a já ne, že jo? Teď mi ještě posílala takový ty fotky, jako koukej, koukej, tak jsem mi posílala fotky, jak mám nohy nahoře. Abych jí trošku naštvala, že maká. No, ale dneska já asi udělám ruličky nebo takový tyčinky z listového těsta. To je taková rychlovka se stýrem. A jinak na to asi prdím. Okecem to tím, že ne všichni sladký, takže jsem vzala něco slaného. Musíme si najít nějaký pádný důvod k tomu, proč jsme nevzali to cukroví. Máme dopoledne, teďko s váma tady jedu stream na Instagramu, takže doporučuji sledovat můj Instagram, aby jsme si mohli pokecat i takhle mimo video. A můžete se mě vždycky tady na tom Instagramu ptát, co vás zajímá. A byla bych ráda, kdyby mě ten foťák zaostřil. No a Venda zase jede křížely, protože já je letos nedělám. Já jsem letos neukrojila ani jedno kolečko křížel, takže Venda má velké plus za to, že to dělá. Já už ani nevidím. Ty už ani nevidíš? Já jenom křížely přes hlavu. Venda už vidí jenom křížely. No já se vám jdu věnovat na tom Instagramu samozřejmě, abych tady nekecala do foťáku. Taky, juhu. Já když krmím Teresku, tak otvírám pozosení a koukala jsem, jestli to děláš taky. A děláš to taky. Nejsme divný tady, no. Tata to dělá taky. Je to dobrý, je to bašta. Ale je to strašně voní, tyhle, no. A nechci to ani ochutnáš, vidím, že to... Páč to někdo měl jednou hubě, tak to nechci ochutnávat. Ale to je docela dobrý, já jsem to ochutnávala. Tak jako je to neslaný, nemastný, že jo, ale není to zase tak špatný. Kdyby si to dosolil, tak je to úplně v pohodě. Dneska dáváme skleničku. Včera jí měla taky, půl na půl, protože ona to celý nesní, tu 200 gramovku. A ukaž, co tam máme. No, to je, si neotravovat, tak... Tak to utři tou utěrkou. Máme. Se ostři, Terezu ne. Tady to. Zelenina s jehničím masem a jáhlemi. A Terezu to teda chutná. Já jsem ji zkoušela, když jsem jí tam přidávala brambora, to moc nechtěla. A musím taky skoupit nějaký jáhle nebo něco takového, už jí to tam cpát všechno. Je to dobroučký. Ten táta to do tebe je pod tlakem, čeče. Ten se s tím nemazlí. Když je hád, tak je hád, tak se s tím má mazlit. Jo. Tak a jdu dodělat ten oběd.
průser jako vrata, budou 3 hodiny. Za chvilku půjdem na tu besídku, potřebuji už tam být tak ve 3:15, protože musím Vašíka převlíknout do rifliček. A já jsem usnula. Já jsem si šla jako nahoru natáhnout na chvilku, na chviličku, že jako dospím ten můj týdenní deficit. No a já jsem spala přes 2 hodiny, že jo, takže nesmím se tady vykecávat a musím jít rychle udělat ty sírové tyčinky, protože ty jsem ještě taky neudělala. Takže jdu rychle udělat ty sírové tyčinky, aby se mi stihly. Aspoň do 3:15 prostě dodělat. A jdu se sebou rychle něco udělat. A valíme na tu besídku, abych vám to mohla natočit a aby jsme Vašíka viděli a tak, takže tvoj, držte mi palce. Tak, nevypadá to moc vábně. Trošku se mi to trhá, ale je to listový těsto a do toho ve vrstvách převálený válečkem sýr. Mám tam zase mozzarellu a ajdam. Jsem to dělala jednou v životě, jestli se mi to dneska nepovede, tak nevím, co budu dělat. No a tak se to normálně teď nakrájím na proužky, na kostičky, na něco, rychle to potřebajíčkem a šupsím do trouby, která se mi předehřívá. A držte mi palce, abych to zvládla, jsem docela v presu. Ještě musím Vašíkovi připravit ty věci a oblíknout se. A už máme 3:45, bože. Tak vypadá to dobře. Naběhlo to, peče se to. Snad to bude i dobrý k jídlu. Přinesem asi něco jiného než cukroví, no. Nedá se nic dělat. No a tady dělám další. Ono to takhle nevypadá vůbec vábně. Ale takhle už je to dobrý. Tak my už letíme. Vzala jsem mašli, tak doufám, že na sebe neupoutám moc pozornosti, protože ji bude mít i Tereska. A nestíháme, že jo? Už jsou 4 hodiny a musím ještě převlíknout Vašíka. Tak nám držte palce. Máme to kousek, takže jenom jdeme. Jinak oni už všichni jsou tady, jo? Tady je takových aut. Hrozný. No a my nestíháme. Já to nebudu prodlužovat, protože děti si pro vás připravili pásku básniček, písniček a tanečků a už jsou natěšený vám to všechno předvést. Velké děti ani nespaly, jak se těšili, takže já vám popřeju k těm vánočním svátkům hodně klidu. Ráno stěžoval se kos, všude bílo milá bráno a já jsem tu. Na hostině.
domů, bez skončila. A Vašek to zvládl krásně. Občas tam měl teda takový výjev, že se to bylo směšný, co? Dobrý, to je pocený. A vaši? Si hrajou? Dobře. Kamarádi. Už jsme dorazili domů z besídky. Pár záběrů jsem natočila, jak jste mohli vidět. Ano, Teresko. Bylo to fakt hektický. My jsme tam přišli poslední a toto máme nejblíž. My to máme nejblíž do školky, asi si myslím, že jo, ještě kamarádka, ta to má taky docela blízko, ty už tam byly. No a máme to nejblíž do školky, jenom pár kroků a my jsme přišli jako poslední. Jožišmarjo. Zase to mělo své výhody, protože jsme samozřejmě s Tereskou seděli úplně vpředu, takže jsme měli krásný přehled a mohla jsem točit a netočila jsem přes ostatní rodiče. Moje vlasy ti vadí. No, Benda šel zavřít slepice, teď už přišel akorát. Už je tady táta. Já jsem voda! Nazdar! Kde je? Hi baby! Ahoj holky, ahoj kluci. Právě jsem se vrátil. Z hradu. Co tam mám? Nic, kapsu. Nic tam nemám. Já už se takhle s Tereskou, s Vašíkem a s druhým Vašíkem s váma takhle rozloučím u tohoto dnešního vlogu. Pokud vás bavím, chcete mě dál sledovat, tak mi dejte odběr, určitě mě svým odběrem potěšíte a like tomuhle videu. Mějte se krásně a já se jdu věnovat těm mým dětem.